ptají se tě, co pro sebe děláš? Jako? Já chodím na jeden přístroj, protože přece jenom určité partie se mi prostě zakulacujou jinak, než chci. Jo. Tak, teďka vymysleli přístroj. Dají ti tady takový... No nebouchej zase nic. No. Pardon. No. Co to vůbec bouchá, když to boucháš dole? Já jsem vůbec nic ne... Nahoře jsou to rány. Že jo? Co se to tam srazilo, Heidi, Ježíš? Tak znova. Prostě chodím na přístroj. Můžeš jenom tak jako, ano. Lehce. Nedotýkej se sebe a jenom tak ukazuj. A ten přístroj dělá co? A tady mi dají takový elektrody a pouštějí do mě jako prout. Trošku to bolí. No. A říká, že za tu půl hodinu, co tam ležím a pouštějí do mě ten prout, že to je jako kdybych udělala 20 000 sedu a lehu. A ty jenom ležíš? A já totiž nerada cvičím. Jo, víš, a já myslím, že přijdeš s tím, jak ty cvičíš a jak děláš aerobik a já nevím, no nic. No nic. Necháš do sebe pustit jako prout? Všechno jiný než cvičení. Jako. A furt tam chodíš, prout totiž podražil. Chodím. No. Dneska jsem byla. Dneska jsi byla ráno. A prý až tak po 6. terapii budu mít pekáč buchet. Pekáč buchet? Tady. Jakože to bude... Jakože budu vytvarovaná a že konečně budu mít zase pas a tak. Jo, to ti slíbili. Slíbili. Jo. To musí být drahá, tato elektrárna, teda ti řeknu.